A je já to jsem měla přísný rozhodčí, to, musím dodat. ale my to neviděli, já Žádný jsem měla papírek. ten, skoro napíchnutý celý. Žádný dotek. Stroje. A neúplatný. No to víš? Já už jsem to někde slyšel, že někdo je neúplatný. Neberu papír, neberu papír. A jedou. Jedeme. Hlava ve vodě a jedem. Časem 18:56. Dobře. Já myslím, že taky pěkný čas. Takže připraví se Hájov muži 1. Muži z Hájova tu mají 2 družstva, nenechali nic náhodě. Prosím, Stonava muži, aby si zkontroloval čas. 18:56. Dobrý, vynulovat, mává, stačí.